6-ročná, keď som stratila matku. Jej druh ju akože zavraždil. Bola som zneužitá jej druhom. Takhle se Mariana otevřela psycholožce, když se o ní začala zajímat po rozchodu s portugalským přítelem sociálka. Ten jí prý z pomsty udal, že na děti je příliš přísná a loni v květnu jí děti Jamese a Aničku sebrala. Hello. Hello. Give kiss. Oh, good boy. I love you. Oh, well done. Tu je synček, keď mal prvý rok, dcerka, Vianoce v 2006. Deti boli veselé a šťastné. Rodinné súdy sú hanba, sudcovia, právnici, psychológovia, psychiatri sú hanba, pretože všetci spolupracujú a je to pre nich dobrý biznis. Nikdy nespolupracujte s nepriateľom. Právě upřímnost v psychologickém posudku Marianě podřízla větev. Jezdí po odvolacích soudech, ty jsou ale pokaždé nekompromisní. Ani ten v Norwichi nebyl výjimkou. Deti boli pridelené do dlhodobej náhradnej starostlivosti, do náhradnej rodiny, až kým nebudú dospelé, keď sa to stane. Povedali, že musím pravidelne chodiť ku psychologičke a začať sa liečiť a že ja si neuznám, že moja minulosť robí chyby v prítomnosti. A špatných zpráv neubývá. Mariana, která se stejně jako Ivana Bórová stará o staré a nemocné lidi, o práci přišla. No dočasne som bola prepustená, lebo hovoria, že keď sa neviem postarať o deti, nie som schopná sa postarať o starých ľudí. O slovenské děti se už zajímají slovenské úřady. Mariana by se ráda vrátila domů, ale zatím nemá kam. Velkou část života strávila v tomto přímořském anglickém letovisku a nebo s přítelem v Portugalsku. Bitva o děti probíhá i mezi nimi. Martin Krpač, televize Joj, Norwich.